Sava na pastevci, jdeme si ukázat, co se nám podařilo udělat s metrem. Zase teda trochu tradičního let's playe z našeho serveru. Kubo, pojď. Jdeme se podívat do depa. Takže všichni, nebo všichni, někteří si možná pamatují minule, jak jsme skončili s metrem někde tam u těch směrem k farmám. Tak tady je zatím provizorní vstup do depa. Takhle půjdeme dolů, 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 dolů. Tady je obsidiánová podlaha. Tohle je taková vstupní hala. Trošku si tady s tím vyhráli. No a pozor. Naše metro totiž bude v úrovni 30. Vidíte, že tady návštěvníky čeká spektakulární výhled na lávu. Tady je vstup, výstup, výstup. Tak, těchhle z těch zombíků se nebojíme. A jedem. Teda oni to ještě asi nejsou zrychlovače. Tudy, ano. Tudy, tudy. Tak tady mi to asi napad, že jo? Tady moc jde? Kao zbytel? Pojď, jdeme. A tohle, prosím, je aktuálně rozestavěné metro. Už je to pomalý, nejsou tady zrychlovače, takže budeme muset počkat. Vede teda v úrovni zhruba 30, jak vidíte. A po cestě tady jsou různý výlezy. Tam nechoď, něco tě tam sežere. Už zpátky, jo? Máme zrovna jeden zombík. A jdeme dál. Po cestě tady budou zrychlovače a před nimi detektory. A vždycky, když tady někdo pojede, tak se rozsvítí světla. My se těchto z těch hloučí, tady budou teda takový ty krásný zrychlovače se světlama normálníma. Tady máme nějaký železo. Tady jsme přetnuli roklinku a zhruba teď jsme u ní. Natěžit, jestli si můžeš natěžit, jo, ale jen směrem před. Tak, měli jsme tady nedávno Endermana, takhle na nás koukal skrz sklo, ale nic nezmohl. Naštěstí. Co to dělá? Tak, no a nás teď čeká, co nás čeká? Těžení. Co to děláš? Vrabuješ nějaký krombáček. Krumpáč, světlo, sem tam nějaký tohle a nějaký tohle. Tak. OK, OK, ještě. Metro je teda takhle tři vysoký. Povede, vede, no tady na mě jde prosadky a voda, se mi zdálo. Jste téměř přesně pod bývalým Teodenovým domem, to znamená, že jsme téměř přesně pod Floridou. A já to tady takhle budu postupně osvětlovat, plus minus. Nebo ne? Asi ne. A kapibara, který nám teď píše, je autor tohoto celého nápadu. No ale možná to tady Kubo nenič. Kubo, jen rovně. Nedělej nám tu díry. Pak to budeme se totiž zaplácávat tím. Máme tam tati. A teď co? Železo a ještě k tomu tam máme lopatu. No, co tam dával ten kámen? Moje lopatka. Pojď si pro... Pojď si pro železo. Kde je jeskyně? Narazili jsme na jeskyni. No, no tak to bude chtít jeskyni trošku... Ale rovně se nám to hodí. Tady je další. Ale tady do boku to zatím zaděláme. Časem tady bude sklo. Skla máme bohužel málo, takže... Počkat, jak, jo, to bude takhle. Takže uděláme takhle, takhle.
Rozklo by to ještě chtělo po nějaký si dojít. Takhle, takhle, takhle. No. Takhle by to jako šlo, no. Ale tohle je skvělý, tady zatím zaděláme. Dnes si nemám lopatku, ty seš vyžírka. Tady máš lopatku. Tak. Pravda je, že na to nejsme úplně ideálně připravení. Protože... Z čeho to je? No hádej. Hádej hrači, z čeho pak je ta lopatka. Co bys řekl? To byl stín. To je safír, prosím. To je prosím pěkně safír. Ježíš, co jsi to udělal? Trzno. Co jsi to udělal? To bylo moje sklo. To je pomocník na prd, tohle sto. Souměrně, ty jsi taky souměrný, no lidi jo. To sklo tam mělo být. A teď je napíše, nemělo. To je práce tohle sto. To je pomocník, prosím na prd. To je prosím pomocník na prd. To je prosím pomocník na prd. Hele, tady máme... Kostice? Tady nám naštěstí nikdo nespadne. Teď... Tak, ještě jednou. To sklo tu mělo být. Tak. To je práce. Pomocník na prd. Zabíželi, jo? Nebylo. Co? Ale píše, že bylo sklo v dráze. Mu říkám, že nebylo. Tak. Hele, tohle je to tady odtěžíme lopatkou. Tohle je to odtěžíme lopatkou. Tohle je to. No ono by to totiž ještě chtělo mít sebou spoustu hladkýho šutráku, že jo? Protože my totiž budeme potřebovat... Chtělo by to spoustu skla a hladkýho šutru. Šutru. Nepřijde se někdo přidat? Jú, hele, tady se najde pokladu. No, tohle to už moc jako... Nebudem kopat. No, tak jako můžeme, jo, ale... Musíme tam dát potom hladký šutr. Že? No, jasně. Tohle tady prostě bude takhle vykopaný. A potřebujeme potom spoustu toho hladkýho, no. To se... Tohle to je nějaký... Taký bug divnej. Nech to zatím takhle, ať víme, kam přijde. Ale se tě zeptá, co? Tak, já tady trošku osvětlím. Můžeme se podívat tady, jak tady vypadá ta... Teď ji nemáme žádnou zbraň. Fakt, že po mně nestřelí nějaký kostlivec. Ale tady krásný výhled, co? Tati, tam je sklo. Tamhle je krásný výhled na naše metro. Uděláme si screenshot. Z našeho metra. Tamhle je creeper. Nazdar. Budeme se na tebe jezdit dívat. Tady by mohly být dveře skoro. Jo. Že jo? Jo. Tak, tady dáme nějakou...
Pochodeň. Pochodeň. Peti. Tak. Uhlí. Tady máme další. Jeskyňku. Doufám, že tady někdo taky nepřijde. Co sakra? Co je? Sárka. Co je? Pořád nějaký problémy při stavbě. Pořád nějaký sárka. Došly mi oba kompáčky. Proč ti tam napsal sárka? Proč ti tam tati napsal sárka? Musím se vrátit domů. Tak, napsal sakra. Aha. Já jsem si to přečetla. Kala jsem co sárka. Vrátil mi sárka. Tak, píšu tady kamarádovi, co jde za náma. Vles na Floridě, vles na Farmville do podzemí to najdeš. A jsme zpět a jdeme kopat. Kdo chce? Kdo chce huhlí? To je prosím přišupřivé. Spousta huhlí. Tak já už jsem to tady. Jsme správně v té dráze? Jo, jsme dobře. Jasne. Tak jdeme dál. Hele. Jsem zvědavý, co ještě najdeme. Tak, já jedu tuhle půlku, ty druhou. Jsem a teď je napíše, to teda ne. To je synchron, panečku, a budeme muset trošku potěžit tam ty okraje. Tam nahoře. Tam je prosím spoustu kladů. No, a je otázka. Když teda to bereme pod tím fanvilem, jestli se pak trefíme přesně do toho ostrovu, že jo? Máme takovou tu mapku. Teď jsme kde? Minus 268. Ten náš ostrov je zhruba na minus, zhruba na nule. Nebo tak nějak. Uhlí. Jsou zvědavá, na co ještě narazíme místo uhlí. No, uhlí se hodí, že jo? Problém je, že nemáme ty. On by to chtěl, kdyby za náma tady někdo chodil s pískem a přepoval to tady. Proč to kopeš? Fajn, hele, já tady jdu zasázet lampy. Co? Pásta. Něco na ní spadlo zřejmě. To se tam úplně nechtěl. To se to tam. A jdem. Proč to kope až tam? Nevykope to uhlí někdo? To dodělá. Hele, asi jo. Až bude hladký šutr. Šutr. Tak jo, ale bacha na jeskyně. Hej. Ej, co se tak mám napsat? Ej. Napsal jsem ej, no. Dělám průzkum na štola. A už mám docela hlad. Přestávka na jídlo. No, už jsme kousek vykopali. Tamhle od toho skla až sem. A pokračujeme dál. No, tam máme prosím jednu jeskyni. Jsem zvědavý, jestli narazíme. To je rychlost. Zjazíme nějaký nechtěl. Nějaký lávový jezírko nebo tak něco. Nebuď žedej, budeš brzo starej. Pauza. Zpět. Takhle. No.
To se nám hodí. Test. No, je to mraky materiálu, že jo? Kopat takový metro, to je nejen člověk získal spoustu šutrů, ale pak se tady nějak sníval. Máme 64. Ale navíc ještě... Jedno mu hrozně vyhládne. Počkej, já se jdu podívat. No, asi by to chtělo správně odměřit ty světýlka, když to tady je taková, no to bajvo kopude. A ona Gon se vrátil, přinese jídlo. A neboli tam přinese hladký šutr. Hladký šutr taky přinese, to nevím. Určitě. Já doufám, že jo. Doufáme, že jo. Kope s tebou. No jasně, to tady kopeme. Synchronně kaj kopeme. Tak a jedeme dál. Je tam nějaká tma. Je tam trošilinku tma, Mati. Je tady trošku tma. Tak, tak, tak. Zatím nám světýlka stačí. A jsme zase o kousek blíž, 269. Jedem. Železo, železo. No a tady je všechno, tady je železo. Všichni si tady stěžují na severu, že mají málo železa. Tak tady při stavbě metra mají možnost získat železa spoustu. Je tu železo, kdo ho má málo, ať si přijde natěžit. Je tu železo, moje zlatá Terezo. Je tu nějaká tma. Tady kde jsem, ne? No hele. Všichni tak, se a my jedeme dál. Průkopník Pegas jede dál. Tady se najde pokladu. Tak, škoda, že není ten Buildcraft 3. Když bude Buildcraft 3, tak se tohle sto, se na to udělá takový jednoduchý pattern. A on pak podle toho pojede a bude dělat metro až do Aleluja. Všechno, co najde po cestě, tak vytěží. Do Aleluja. A nebo kdyby takový jako vertikální kamen, on by to chtěl. Šup, šup. Sem ne? Sem. Ještě máme, no dochází pochodně. A dochází pochodně. Uhlí je, není dřevo. A pochodně. Pochodně. Co tady děláš? Nevím, nějak se mi to přehodilo. Mám novou myš, tak se občas netrefím. Další železo. Další železo. Železo. Tady ho je spousta. Tak, kde tak asi tak teď jsme? Podívej se. Minus 190, no ještě pořád pěkně daleko. Takže ono jsou, super. Něco jiný. No, ale budeme třeba ještě to lopatku, že jo? Jo. Tak naše brigáda, metrobrigáda, bude mít brzo posilu. Tím, že finální úpravy metra necháme kapibarovi. Do Aleluja budeme asi kopat. Do Aleluja právě ne. Jenom než mi dojdou pochodně, což bude brzo, ale ještě tady udělám takhle dvě. A bude tu tma.
Jednu dám tady, jednu dám tady. A už nemá žádnou. A jeden. Tak. No, tak takovouhle. Hustý, ty si to udělal. 100 bloků zhruba jsme udělali. Tak teď to chce vykutat to druhou stranu. Ještě. Ty jsi ho projel. Tady trochu tma, ale to se spraví. Tak, vypneme teď chvíli nudné. Poslední kousek videa ještě věnujeme cestě tady z hvězdy na konec metra. Takže jsme ve hvězdě a jdeme dolů. Ještě teda můžeme ukázat, jak je tady krásně vyřešená hvězda, personální sejfy, elektrická pět, recyklátor, uhlí, knihovna, macerátor, kompresor, další bedínky, no a my jdeme dolů. Metro. Nasedneme na metro. A první ukázková jízda. To je paráda. Spousta jílu. Tak takhle nějak to krásně pojede až tam, kam člověk bude chtít. Čanky se nestíhají na... Tak, tady je zatím zatím ukončení, tohle někam povede, ale my teď jdeme sem. Tady je teda vstupní hala a metro. A tam jsme na konci Kutovy. Tak, tady na nástupní stanici se s vámi pro dnešek rozloučím. Zachovejte nám přízeň a příště vám ukážeme, jak nám metro funguje.